Jsem Lukáš a vítám vás na kanále cestujklasikou.cz. Právě odjíždím ze zámeckého parku v Čechách pod Kosířem, kde se dělá, nebo kde je druhá zastávka místní veteránské akce závodu z lázní do lázní. Ta začíná vždycky v lázních Skalka, pokračuje přes zámecký park v Čechách pod Kosířem a končí v lázních Slatinice. Já teďka sedím v Ladě 1200, to už jste na tomhle kanále viděli. A tenhle ten vůz se zítra předává Igorovi, našemu zákazníkovi, který si stavbu tohohle vozu v Cestuj klasikou CZ zadal. Takže tohle je poslední příležitost, kdy... Neskle. Takže tohle je poslední příležitost, kdy já se s tímhle autem můžu svíst, tak jsem toho využil a udělal jsem se podívat na tuhle akci. Za chvilku uvidíte záběry z úplného rána ze Skalky a uvidíte taky záběry tady z toho krásného zámeckého parku v Čechách pod Kosířem. Na třetí zastávku téhleté akce, to znamená do lázní Slatinice, já už nestíhám, jedu pracovat a plnit přání jednoho z vás teďka v neděli na oběd. Máme právě teď 1 hodinu odpoledne, krásný počasí, možná vidíte, že na mě je vedro až, ale věřím, že i tak si následující záběry užijete. Takže, pokud vás tohle video bude bavit, až ho dokoukáte, dejte mu palec nahoru, zkontrolujte si, jestli máte odběr a zvoneček, nepřeskakujte reklamy, pokud nám s tímhletím natáčením chcete pomoct a pokud se chcete rovnou podílet, tak se běžte podívat na Patreon, všechny odkazy máte v popisku. Tohle video podle všeho vyjde na 2 nebo na 3 díly, protože jsem toho tady natočil velkou spoustu a věřím, že úplně všechno byste tuze potřebovali vidět. Tak příjemnou zábavu a těším se na vás u dalšího videa. Starec! Mám ten narazík za chlupat, ne? Ahoj! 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 To je zalepo, čau! Dobrý den. Ano, prosím.
Dostal z drbany od kládrové. Kurva, kolik drbáš? Jedno mám otrýskaný, Go!
Tak já jedu po hodě na přijím, Matěj první hodně. Děda, krásné areály, oni to prodali. No obecní úřad to prodal na stavební místo. Nora tam zůstala, ale občerstveně bys musel je Páro, mám mladí, no. A to je, tak to je.